Spisovatelka, scénáristka Halina Pavlovská je se mnou ve studiu. Dobrý den i vám. Dobrý den. Já jsem se v době, kdy jsem měla banánové rybičky a já jsem měla ještě televizi, tak jsem se na tu show hrozně ráda dívala. A když jsem zjistila, že tady dnes budete, tak první věc, která mě napadla, jestli by ty rozhovory vypadaly jinak dnes, než vypadaly tehdy, na co byste se svých hostů ptala? Já, já si myslím, že by ani nevypadaly jinak, že by to bylo Já jsem vždycky se snažila ptát tak, aby to zajímalo ty hosty. Jsem pořád přemýšlela, aby to bavilo a aby to bavilo trochu mě. A vlastně jsem měla takový přirozený svůj výběr a klíč, že tam budu zvát jenom lidi, kteří jsou mi sympatický. Takže vlastně za těch devět let, co jsem měla banánové rybičky, tam nebyl ani jeden politik. Ale Tady Ta, taky tak se to tak stalo <laughs> prostě. A myslím si, že já bych takhle pokračovala dál, takže by tam já zase vnímám, nikdo nebyl. No. <laughs> já vás vnímám i jako spisovatelku, ale trochu i jako novinářku. A říkám si, rozhovor to je novinářský žánr. Jestli vám to nechybí a jestli je třeba někdo, s kým byste teď ráda mluvila. Kdyby teď byly zase banánové rybičky, tak koho by si jako prvního pozvala Halina Pavlovská? Koho já bych si tak pozvala? Jak si možná pozvala mladý filmaře? Ale vůbec si nemůžu vybavit ani jedno jediný jméno mladého filmaře, ale vím, že jich je hodně a že pořád točí filmy a mě by zajímalo, co chtějí říct, o jako, co jde, ale teď to myslím bez jakýkoliv stopy uh, ironie a čo, skutečně mě to tak jako profesionálně zajímá, jestli se nějaký jinam vyvíjejí, jestli se učí něco jiného, než jsem se učila já, jestli si myslí úplně jiné věci, jako co je komedie. A, co... a to nevím, to asi není tak populární, ale mě to zajímá osobně. My jsme si během téhle písně stihli říct, že se asi shodneme na pocitu, že tenhle svět je trošku příliš vážný. Nebo z čeho pramení ten váš pocit, když se tak rozhlídnete kolem sebe? Já prostě mám pocit, že všichni v touze být úspěšní, tak mají pocit, že ty úspěšnosti vlastně ten humor tolik nepatří. Takže všechno, kde je humor, je odsunuto do takové zábavné roviny a ta zábavná rovina znamená, to je taky pro odlečení. Když tady teď vykonáme ty své záslužní činnosti a ukážeme, jak jsme šíleně dobrý, tak možná pak si dovolíme ten malinký pokles a podíváme se na něco takového jako úsměvného, aby nám to malinko zvedlo náladu. Ale všimla jsem si, že už se za to lidi omlouvají. Jako, že hodí vtip a omluví se. No, že hodí vtip, vtip už málo kdo háže. Na internetu zaplať pampu se jako občas něco objeví, a třeba od mýho zetě, ale, ale jako zasné tolik. Ale já myslím, že už se tolik neháže v vtipy. Já fakt nechci bagatelizovat, protože možná, že tak bylo vždycky, ale já také, když se někdo prezentuje, tak mám pocit, že teď je normální takový ten trošku americký přístup, jak se říká, já jsem takhle dobrý, tohle jsem dokázal a takhle dobrý budu dál. Ale v té Americe mám pocit, že se k tomu konkrétně ty ženy s těma velkýma uh, s hlavama, s obrovskými vlasama a bílýma zubama a kalifornským opálením ještě usmívají, když to mine. Halino, <laughs> vy vystupujete se svojí One Woman Show po celé republice jestli nejsem trochu pozadu, tak ta ne? aktuální se jmenuje manuál zralé ženy. Ano, ano. Já si právě říkám, jestli už je čas, abych zašla. No jistě, každá žena je zralá od 12 let. Fakt? To, už, to už musíte úplně pospíchat, Lucko. No jsem... Od 12 do nekonečna. A já jsem včera, a já vždycky všetky vidím televizní pořady pozadu, takže já jsem viděla něco s Karauzem Pořadu pozadu, jako už to bylo dávno natočení. A tam byl Ondřej Sokol a říkal, že má... Uh, stand-upy. Tak já jsem říkal, já zase jsem nějaký pátečníka, tomu říká One Woman Show, tak když on má stand-up, tak já mám asi sit-downy. <laughs> já prostě sedím tam jako pecka, no. ale, ale, mám přece u těch 500 lidí, je to fajn. <laughs> já se ptám na ten manuál zralé ženy, jestli máte jako nějakou asociaci se slovem zralý, protože já ano a bohužel to, co mi naskočí na první signální, úplně jako lichotky nejsou směrem k ženám. Tak schválně, jo. Sýr, no. zralý sír. sír. Nejvyšší čas za konzumovat. Přesně tak. No, <laughs> A, kým, chce člověk dozrát? Chce se mu? Já jsem slovo dozrání plně pochopila, když jsme umřeli v obradiče. Protože najednou jsem říká Ježíš Maria, teď se to stalo, já jsem dospěla. Jakože člověk už není dítě. Hmm, hmm. Smutný. Vůbec se mi to nelíbí. Těsně před šedesátkou se vám to stalo. Mm -hmm. Jak dlouho to trvá, než to člověk přijme? Ještě nevím, jestli jsem se s tím úplně vyrovnala. Ne, protože mně už, už se to stalo. Znám je, to. Je je to je ještě mluvím s mámou? Jako tak, ne, jako že bych každý ráno meditovala se svým matkou, to ne, ale ještě takhle, když něco kritického řeknu svým dětem, tak úplně slyším tu svou mámu a říkám, vidíš, ale jako pořád se jí snažím ještě zalíbit. No, ale <laughs> <laughs> to já taky. <laughs> Matka byla zřejmě silná osobnost. Ne, no, velice to, silná, ale já měla její silnou osobnost od no. no, ne, právě jsem si říkala. A ten by že... si toho nevšim, kdybych se snažil, snažila mu zelíbit, jakkoliv ten jel svoji svojí trasu životní, ten by si toho nevšim. Je to on, um... Skutečně on v tom, díky za každé nové ráno, já ho, já ho tak prostě vnímám, protože ten herec to zahrál tak geniálně v té době. Jo. Že prostě já si říkám, ano, tohle je Haliny Pavlovské táta. Moje matka tehdy, takhle, můj otec, když viděl premiéru s mojí mámou, tak měl tendenci každému divákovi v tom kině, tehdy to byl Bladník, bylo tam asi 1200 lidí, takže každému divákovi měl tendenci říct, ten film není o mně. A moje matka tuto asi u takového čtyřstýho diváka přestalo bavit. Takže říká samozřejmě, že to není o tobě, protože ty, ty seš mnohem horší. <laughs> tak, takhle to bylo. Celkem nedávno vyšla 30. kniha. Ano, 30. Tak jsem si říkala, když k tomu připočítám ty scénáře, fejetony, povídky a tak dále, to jsou desetitisíce stran. Jste systematik? A nebo to berete tak záchvatovitě? Záchvatovi mm, tak mož, jestli to jde, tak jsem něco mezi tím. To znamená, že já se jako strašně, tak řekla bych, systematicky flákám. Říkám, a teď nic nebudu, a úplně na ten počítač hážu takový jako opovržitý pohledy, <laughs> jakože vůbec se mnou nemá co vyčinění, ale to je do fáze, než vím, že čas kvapí a že já vždycky musím mít nějakou smlouvu. Já, když, nemám když smlouvu, nebudete já, mít smlouvu, tak, tak, tak a když byste si ty dá. knihy vydávala sama, nic nevíde. Abych se asi se sebou musela uzavřít nějakou smlouvu. <laughs> Já to, protože byla to smlouva nic jiné, pro mě neznamená, než to, že jako musím někdy, a pak vlastně dalo by se říct, že systematicky hospedeřem s časem, že nedělám nic, a tak jako sbírám tu energii, ale vlastně si asi formuju myšlenky, co chci říct, to vždycky říkám svým dětem, studentům ve škole, nejdůležitější je, co chcete říct, než ten proces potom, jak to děláte. A tak to, to je takový nejtěžší asi. A potom, potom už jsem systematik. A stane se někdy, že člověk si řekne, tohle chci říct a úplně má to nutkání k tomu psaní. To napíše. Pak si to přečta, vyhodí to? Tak se si řekne, tak tohle ne, to fakt ne. To, jsem chtěl říct, ale to jsem si myslel. Ne, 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 to mi se nestává. Hm? Já to nějak mám ten proces toho přemýšlení strašně jako dlouhý a řekla bych i drahej. Protože mě se nejlíp přemýšlí, když mě někdo masíruje. <laughs> Nebo když ležím na pláži u boře. To prostě už, a čím jsem starší, tím víc jako no. to potřebuju. K tomu tady to. se šampanské to, to, <laughs> nebo, nebo třeba když jedu autem jako spolujezdec, ale do nějaké takové jako fajn destinace. Například. No třeba, třeba když jedu do Barcelony autem. To je 2000 kilometrů, to už něco vymyslím. Já to už hele, no je ale trošku sebemrzkačství, ne? je je, no je, ale je to vzrušující. Až na jejich Španělska se dá jedna 3000 tři tisíce kilometrů, to už se dá něco vymyslet. Já jsem to pochopila, že člověk potřebuje k psaní spoustu vzruchu a vy říkáte, moje nejsilnější emoce je milostná. To je pravda. Nevím, jestli to tak bude pořád, jestli to se přece jenom jako tím věkem tak nevobrušují ty emoce všechny, ve všech směrech, ale Řekla bych, ta láska ta je pořád ta mě nejvíc jako bere. Vaše nejzábavnější dobrodružství se odehrálo v Africe s takovou, jako když to popíšu pro lidi, kteří nečetli tu knihu, tak zařekněme verzí Krokodíla Dandyho, nebo s nějakou mm -hmm. obdobou krokodýla Dandyho. Co na tom dobrodružství bylo nejzábavnější? No tak ona to byla vůbec taková, jako řekla bych dopředu už jako absurdní věc, proč já jsem se spartou roleců vydala do Afriky. To... Já a kavárenská povalečka, která mám takový velmi své vztah k jakýmkoliv adrenalinovým sportům, že já už si je pro mě adrenalin, že na ně jenom myslím a na to že něco provozovat. A takový katastrofik, jako proč já tam vlastně jsem s nima jela. Oni prokázali nesmírný smysl pro humor, že si mě sebou vzali. A... a odůvodnili to nějak, jako proč potřebují no, zrovna chtěli nás. jako vlastně, na... abych o nich napsala e, nějak jinak, než se píše. Oni všichni píš zaznamenávají e, ty hrdinské činy a, a takovou tu, tu aktivitu sportovní. A vlastně oni si to vymysleli, Joška Rakoncek mm -hmm. tam s nimi taky byl, abych to pojala tak jako nějak trošku veselé. Jo který to udělají jako, veselí veselý horolezci v Africe a já, která je zasazuju do toho afrického prostředí, což mě přišlo docela hezký, no ale hned jsem si zlomila nohu, hned den po příjezdu. Oni tam lezli na to klimanžáro, jim se nestalo nic, že jo, ale já jsem prostě sešla vyčůrat a hned jsem se zmrzačila a pak jsem tam potkala toho lovce a ty mě tak fascinovaly, jak to bylo jiný. Jakože. A že. se člověk? Jako no, já ne? jsem byla úplně jako. C... Já jsem říkala, ano, celý svůj život odhodím, zapomenu na děti, že mám. Prostě vůbec, já, která jsem se narodila vedle Národního divadla, to je úplně jiný život. Teď budu tady. Fofete. Teď budu v té divoké buši. Budu tady mít po ruce tu pušku, abych eventuálně zastřelila nepřítele a, a budu tady žít s A tak jsem si to úplně jako malovala, jak to bude uchvatný. No. A on teda pak přijel do Prahy a teď tak na mě koukal, on mě zlatý zub. Což nějak <laughs> <laughs> v té Africe mě připadalo rozkošný, jak to slunce se odráží od toho zubu a úplně jak mě oslňovalo ten lesk. No ale tady v Praze, jak se dělal, tím zlatým zubem, tak jsem jenom byla taková jako trochu zaskočena. Jo, že krokodil dandý vržený do města už no. prostě nemá to kouzlo. A on pak se tak na mě hezky dívá a říká a vrátíš se se mnou? No já jsem se úplně zajíkla. <laughs> <laughs> já jsem úplně jsem úplně sípala. <laughs> V chvilku jsem mu malovala jemu budoucna, že by bylo fajn, kdyby tady zůstala. Řídil nějakou zoologickou zahradu, že by mu to moc šlo, když rozumí zvířatům, ale ztrácela to s každou mojí větou romantiku. A... a, v kolika letech si člověk umí ještě takhle upřímně zasípat? No já, já se obávám, že já se bojím, že by říkal, že teď už to nepřijde, ale já pořád doufám. Já budu muset někam odjet, třeba jsem nebyla v Ázii ještě, třeba tam Něco uvidím, někoho. Třeba Ale... tam skončím někde na Rýžovišti. <tějí> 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 se ale dost často stává, že už si ten příběh na tom ještě vymyslíte dopředu, ne? Nebo? Jo, nebo... Já, já sedím na té na svý pohovce a už to vidím, jak tam budu trpět na tom ryževišti. Já si to vždycky, já si to nelíčím růžově nic. Já to vidím hned špatně a jak, co budu zase mít na sobě, bože, tam a jak to tam budu schánět. Pak si říkám, oni se obalují těma hadrama, to by šlo. <laughs> No ne, a jak to máte třeba v životě, když dochází k nějaké bizarní situaci? To zná každý. Říká si, nemůžu věřit tomu, že to dělám, nebo co no já tady bude, já vlastně ně, dělám. nemůžu věřit, proč jsem se tam jako ocitla. Jo. A jste to bylo... s tím ale souhlasila dopředu, ne? Dopředu s tím souhlasím, protože nějak v jednu chvíli, v nějakém záchvatu euforie, mě všechno přijde jako vzrušující a, a výborná zvědavost. Jako. Takže máte dětskou mysl, prožiju. něco bude. Něco, něco bude, no. ano, něco bude, takže z té zvědavosti to řeknu a pak už je mi nějak blbý se z toho jako dostat Vyváze. pryč, tak jsem se ocitla v té Africe, tak jsem se ocitla potom někde za severním polárním kruhem, tam mě museli zase nadspat do takové obrovský kombinézy, to bylo příšerný, nemohli ji vůbec najít, tím pádem mě nemohli tam vůbec jako dát ten glejt, že jsem překločila ten Severn, severní polární kruh, dokud nenajdou tu kombinézu, to jsou někdy lezí hrozně ponižující, věci. administrativně. <laughs> ponižující, co já všechno musím absolvovat. stihne si člověk při tom všem všimnout, kde vlastně je. Potom všechno mám nějak svázaný právě uh, s takovým jako já bych řekla, že místa na země koli můžu označovat jako místy děsu, trapných chvílí, studu, ale vlastně tím si to pamatuju. A vlastně myslím si, že tím se blížím realitě. Protože ty turisti, ty tak jenom si to stráví během těch 14 dnů, když to já že vždycky prožiju něco pekelného, jako, aspoň duševně pekelného, tak pak si myslím, že se blížím reálnému životu v dané oblasti a že, že o můžu něco i říct. No a hlavně krásně napsat, proč si většina lidí myslí, že jste žena, která na sebe všechno řekne. Ono když to v těch knižkách tak vypadá, že? Jo? No jasně, protože používám i formu. To jako všechno píšu, že se mi to stalo, ale fakt je, že já se mají mám nejvíc ráda a pravda je, že já když to píšu v té jejich formě, tak mně se to opravdu stalo. Já tomu taky věřím, takže tomu věří čtenáři, to je vlastně v pořádku, protože já taky, jo. já si to taky myslím. Nekazit příběh pravdou. Tuhle ne. jsem něco říkala svým dětem a vlastně jsem citovala něco ze své knihy a moje dcera se na mě tak schovývavě dívala, říká, mami, ale to si napsala, to si nezažila. <laughs> Pavel z Jesenice píše, milá Halino, je něco, co stojí za to, aby se člověk doopravdy rozčílil a hádal? Samozřejmě, řekla bych, že ano. Řekla bych, že vždycky by se člověk měl rozčílit a hádat, pokud jde o svobodu, o čest a o hrdost. Co teď píšete? Na čem pracujete? Teď mám na co máte smlouvu? Já mám smlouvu a musela jsem se úplně smát, když jsem tu smlouvu dostala do ruky. Protože já jsem samozřejmě svojí vydavatelce říkala, co, co jako chci dělat, ale nemám ještě žádný název a prostě nepřemýšlela jsem ani o něm. Jenom jsem mi říkala, že to bude takový jako když bych chtěla, aby to bylo široký povídání. A to mám ráda, já mám ráda ty kroniky a sáky. A, a právě se mě pobavilo, že má pracovní název Sága. <laughs> <laughs> Teď píšu Ságu. ságu nebo, nebo, nebo takhle Koho? se mi to taky jako sbírá. No je to Sága takových dvou rodin, Dvou rodina, chtěla bych, aby obsáhly vlastně od konce minulého století, od roku 1900, bych tu ságu vyprávěla do současnosti. Takže do roku 2018. Týká se to, je to rodina sága, týká se to, to vaší rodiny? Je to taková rozvětvená rodina. Je to vlastně takhle, jedna rodina je česká a jedna rodina je z Haliče a z Podkarpatské Rusy takový tam se sezdali. Pojedete Takže... třeba pro nějaký materiál, ne? Do podkarpatské asi na Ukrajinu. Se, tam, jsem, tam, jsem, byla už vlastně několika a chystám se do Lvova, což tam víte město, kde jsem ještě nikdy nebyla, leželi tam zřejmě mý ne babička, ale rodiče babičky a takový tak to já se chytám vždycky takových jako symbolů. Tak já třeba v Praze strašně ráda chodím po příkopech. Ale nebo dětství, když mě bylo šest, už jsem chtěla vždycky na příkopy. Víc než na staromá. příkopy prostě. A mám ráda Vídeň město. A ve Vídni mám ráda k, k, jako příkopy, gráben. Takže jde o, o ten bulvár. O o ten, taky ten, ten bulvár, život. ano, ano. Možná, že proto tak jako jsem začala psát i ten společenský bulvár, jakože ta široká třída, po který se jak promenuje. No a teď jsem zjistila, vlastně, když jsem podle těch genealogů taky pátrala, v historii své rodiny, že mýmu pradědečkovi patřilo několik domů Velvově na Příkopech. Tak jsem říkal, možná od tam tač to je. Takže bude další místo děsu, hrůzy a dobrodružství a to bude Lvov. V no? Lvov, moc se na to těším, co tam prožiju. A kdy to bude teď někdy? Se chystáte? Chystám se tam asi v letě. Napadne vás jako zkušenou scénáristku, když píšete knihu, tohle bude i námět na film? Nenapadá mi to teď. Lepě řečeno, když jsem byla mladší, tak mi to napadalo pořád. A teď mi to ani tak nenapadá. Teď spíš přemýšlím. Já si třeba divím. Já si třeba říkám, proč oni tě vlastně nevosloví, když tolik jako schání všichni ty režiséři a producenti schání scénáře. Proč mi neřeknou, že to je pravda o my muži, že to je vlastně dobrý, dobrý námě na scénář. A pak si říkám, protože si myslí, že píšu absolutní pravdu a že to je deník ale oni to nečtou samozřejmě, muži skoro nikdy nic nečtou. Takže vlastně to nevěděno. <laughs> Jaké to je zahrát si ve vlastním scénáři, když už jsme u filmu? To je fajn, mě hraní baví, mě to přijde hrozně zábavný a ve vlastním, taky zase já, já, to beru jako, že tam musím v té nadsázce se objevit, Což vždycky mě obsadí, takže ta nadsázka je evidentní, už jenom tím, jak vypadám. Takže neděláme to problém. Ta, ta bohatá Ruska v zoufalých Bohatá Ruska, ženách, tam vyšla to, to, tam výborně. To, to, to jste si vypilovala sama pro sebe. jo? No, no já jsem si vypilovala, tam jsem dokonce se mě někdo ptal, jsem mi nevěděl, že jsem tam byla tak krátce, ale ne, já jsem Filipovi rančovi říkala, já to musím být jako mžik ale pak zase fakt je, že jsem tak veliká, že se mnou musela to trošku zpomalit, abych tam vůbec jako mě, mě obsáš, A když se vidíte, díky za každé nové ráno. Tam to na to ráda vzpomínám, protože tam jsem měla veliký monolog. Takový ukrajinský dlouhý monolog. A vím, že Mila Steindler se tehdy bál, zda to herecky zvládnu. A uh, vím, že a když jsem to věděla, tak najal herečku z Prešovského divadla a ta vlastně měla alternovat, ale jako nechtěla tam to. Hmm, kdyby to jako nešlo, tak prostě ona, že to zahraje. No a já jsem na tom place to jako řekla akce, tak já jsem to hned ze sebe vychrlila. Ten monolog hrozně jsem prožila, i slzy mi tekly tehdy. A tam bylo úplně takový voněmělý ticho na tom place a Milan Schlender potom váhavě řekl, no, si jedeme si to ještě jednou. A do toho se vozval takový, proč? A vyšlo nejvíc, že se tam přišla podívat režisérka Věra Chytilová. A to ten můj monolog ji úplně uchvátil. Takže myslela si, že Milan mě bude zbytečně mučit, ale pak se nakonec ukázalo, že Milan měl pravdu. Protože Ivana Chýlková byla taky tak ohromená mým hereckým vystoupením, že přestala jako hrát, Vrát. zapomněla, že je na place a úžasle mě prakticky s otevřenou pusou pozorovala. Takže kvůli Ivaně se to muselo dělat ještě jednou. Když takhle něco vám vyskočí, zapisujete si to někam? Ne, nezapisuju. Já si myslím, že když si to zapamatuju, že to stojí za to, že když si to nezapamatuju, že to za to nestojí, takže většinou to za to nestojí. Teď jsem si vzpomněla, že v Radce do hrobu jsem měla tuhle nějaký nápad na talk show, že by se tak mohla jmenovat. Už mám svoje ro roky, že jo, takže bych to krásně mohla moderovat. Jo, já jsem si myslím, že <laughs> jako divácky by to bylo určitě vděčné. Konec konců je to logické pokračování talk show zralé ženy. To si myslím, že je úplně v pořádku. Já bych řekla, že ten název by byl dobrý. A chce se vám ještě, Halino, hýřit nápady, výjíždět do světa, zakládat nové časopisy, plnit kurzy tvůrčího psaní. Chce se vám ještě? Ubývá to s věkem? Nebo jak to máte? Jo, ale tak mně se asi chce. vždycky, když je to vlastně výzva, já asi, já, já jsem tak nenáviděla ve, ve škole v tělocvičně ty soutěže, jo, to prostě bylo úplně peklo. A pak jsem si vědomila, že jsem si zvolila vlastně povolání, který je jenom soutěž. Protože já to něco udělám, už je to podrobeno hned hodnocení. Musím to udělat líp, než někdo jiný. Jo. To poměřu, já to nesnáším. A na druhou stranu, když mi někdo to řekne a řekne právě vlastně cokoliv, pojď, zítra polezeme na bambusový stromy, nechce se ti, tak mě vlastně co vůbec nechce, ale co u nás proč já bych nelezla na bambusový stromy, když v ostatní lezou, tak polezu taky, že jo. <laughs> tak, takže se mi asi chce. <laughs> tak pojďme na otázky našich posluchačů, je jich hodně. Dobrý den, oběma vám to moc sluší a jste pořád mladé, píše někdo, nepodepsal se, teda škoda. Jak to dělá? A on v... nás vidí, jo. No, tamhle je webkamera, takže je. Ježiši, a já se vůbec neusmívám, bože. Ne, tak jak to děláte? Já no. co, co dělám? Tady, Že nám to sluší a že, že jste pořád mladé, tak jak to děláte? Já to dělám tak, že chodím hrozně pozdě v noci spát a jím cukr. A co ještě dělám? Hodně sedím na pohovce a v letě. Postávám v moři, protože já nemusím ani plavat, ona mi to nadnáší. Takže to mi hodně pomáhá, to postávání v moři. Mě by zajímalo, protože když se ví, že přijdete vy, tak většinou, a to mi dáte za pravdu, přichází takové to očekávání, že přijde ta veselá paní. No. Jo. Ale jaké to je, když člověk někam musí a zrovna se mu jako nechce být ta veselá paní? Protože prostě i veselá paní může mít den, kdy jí není úplně dobře. No, ale to je pravda. Jenže já zase nevím, jestli já to tak nepojímám, že říkám ty veselé věci. Mně to tak nepřipadá veselý. Říkám docela smutný tady pravdy. <laughs> ale celoživotně vás to určitě velmi baví. Já budu citovat z jednoho rozhovoru víte, zemřel mi muž a teď co? Řekla jsem si, že potkám nějakou další lásku a třeba to bude úžasné a třeba ne. Nebo jen otevřu nějakou další kapitolu svého života. Vždyť jsem ještě mladá. Ano. Takhle byste... vy se hecujete sama. Jo, no tak hecuju. Já prostě vlastně byste se mě ptala původně, jestli jsem systematická. Já mám ráda své vlastní plány. Já prostě musím mít plán. A ten plán je v tom, že si třeba řeknu, tak zítra nebudu dělat nic. To je docela dobrý plán. A to plán. je dobrý plán. Hm. No. A nebo mám plán, že říkají, tak teď jsem vdova, tak asi ideální by bylo mít nějakého přítele nebo kamaráda, aby, aby, aby mi nosil aspoň ty těžké věci, že nebo sekal trávu, nebo tak něco. Víte, já to nazývám schválně takhle e, cynicky a prostě, ale to je ten plán. Plány bývají v tabulkách, že jo, ty jsou velice prostý. Takže takhle si to říkám, no. Jak vnímáte změnu v životě? Jinými slovy, změna plánu. No. <laughs> ne, nemám ráda změny, já myslím, že nikdo nemá rád změny, že vždycky se říká, že každá změna je změna k horšímu, ale kdy to je pravda, ale na druhou stranu je to taky výzva. Je to zase něco jiného a můžete uh, já pořád asi mám pocit, že mě někdo pozoruje, jestli to dělám dobře. Jestli se dobře vyrovnávám s tou změnou, tak já vždycky tak letmo pohlídnu na nebe a říkám, tak co, dobrý. Já <laughs> dělám, co můžu. <laughs> Nejbližší plán Haliny Pavlovské, kromě Ságy? Kromě Ságy, no já dneska je pátek a já musím stát v půl čtvrtý ráno, abych mohla tedy říct dobré ráno, milí posluchači, dobré ráno s dvojkou. A to bude od pěti ráno do osmi. To je pro mě taková výzva, jako kdybych měla líst na Monteverist. A to už se nevyplatí jít ne? Už od teďka? <laughs> <laughs> Halina Pavlovská, spisovatelka, scenáristka host Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělala čas, ať se daří vašim knížkám i vám, Halina. Já moc děkuji, Bylo to tady fajn. Lucie, výborná, přeje hezký den. Krásný víkend, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.